Víš co? Ty si šetří, kde chceš, jestli jak se to zapne celé, jo? Okamžitě. Já to zapnu celé. Tak kdo to vypl? Tak to zapnu, zase oni tam neviděli. Tam se dělal lidé, oni jde do pravá strana, než to se vypl. Jako, bohužel, hoši, my jsme vám teda pomohli, že si rozepřete toto, ale ne, že si tady vydáváte celou elektriku.